Ahoj, já jsem Láďa Angelovič. Ahoj, já jsem David Matásek. Vítáme vás v Milovicích a rádi bychom vám představili tohohle anděla spásy. Je to celý komplet Made in Ukraine, ale český dobrovolníci na to schánějí díly. A můžete přispět i vy. Hele Davide, já už jsem v životě viděl a řídil různý samohyby, ale jak funguje tenhle? No tohle jsou dálkově ovládaný nosítka pro raněného vojáka, který ho do bezpečí odvezou až 4 kilometry. Jo? Tady je kamera a má i noční vidění. Ale já už tomu rozumím. Tenhle stroj zasahuje všude tam, kde by to pro ty záchranáře bylo moc nebezpečný, zejména když po někoho dosáci normálně střílejí. Přesně jak říkáš, Láďo. A jejich výhodou je, že vývoj probíhá v těsné součinnosti s vojákama, který bojují na frontě nedaleko Charkova. Takže konstruktéři můžou pružně reagovat na požadavky přímo z přední linie. A protože tyhle stroje na trhu prakticky nejsou, a když jsou, tak jsou neuvěřitelně drahý, vymysleli a zkonstruovali si to na Ukrajině sami. Tak zatím se vyrobilo jen pár kusů a protože mezi vojákama je po těch strojích velká poptávka, spouští spolek Člověčina na platformě Donio sbírku na potřebný díly. Český dobrovolníci se navíc snaží konstrukci vylepšovat a jednají i o tom, že by se některé díly mohly vyrábět i tady, u českých firm. Spolek Člověčina pak ty díly dopraví na Ukrajinu, kde z nich vyrobí až 20 strojů. Cílová částka sbírky jsou 4 miliony korun. A abyste nekupovali zajíce v pytli, tak tady je malá ukázka. Raněnýho vojáka budu hrát já, protože opravdu nemusím předstírat, že jsem imobilní. Láďa zachránit nepotřebuje, ale my bychom mohli zachránit společně pár lidských životů. Link na sbírku na Doniu najdete pod videem. Už teď všem dárcům moc děkujeme. Ahoj! Ahoj!